Tak vítám vás u mýho dalšího videa a hrajeme Hearthstone. Hearthstone. Tak dobře, Hearthstone. Tak hraje se mnou Miloslav, to jste možná už slyšeli. Je i v mých dřívějších videích, ten blbeček. A teďka si dáme proti sebe duet. Duet jo, zaspíváme si jo. Už si vybereš tu postavu? Dobře. Tak ty si říká duet, tak já myslím, že budeme zpívat. Nebudu, já zpívat nebudu. No tak ty si říkáš, že duet. A v duetu se zpívá. A teďka vám názorně předvedu, jak Miloslava porazil. Jak nakopat Kaja si chtěl. Se zavřenýma očima a jednou rukou za zády. Ty potřebuješ jenom jednu ruku, prosím tě. Ty to ovládáš myší. A to máš štěstí. Tak dobře, s jedním prstem. A máš štěstí, že na tom sdílení nejde ta hra vidět, protože ono se to sekne. No na plochu teďka nepůjdu, jestli to myslíš jako tohle. No a tam fakt jako nevidím stejně nic, takže co bych, tak na plochu ani nemusíš chodit, protože já to tu hru nevidím. A mám tady nějakou zajímavou kartu. Aha, dáme si sandwich. Počkej, to je zajímavá kartička, Kájo, hoď tam nějakého demona. Toto ublížíme si, protože jsme správný emo. Sebe poškozování mám rád. Ale ne ve skutečnosti. Tak názorně vidíte, mám tu hodně karet. Táta ubere damage. Táta vezme 6. Táta přidá 1 a 1. Táta nevím, co dělá. Táta přidá diamant. Tady to. To jsou mana krystaly. Spokojený. Krystaly. A táta karta změní jeho protihráčový kartu. Ovečku. Jo, díky za napovědu, tak já na tom nic nebudu dělat, děkuji. A tátu jsem ještě jsem neměla možnost se potkat. Tu mám novou. A já mám na sobě poškozování. Ještě jednou si ublížím. Na zdraví. Já vím, bojíš se prohrát. Ne, ale budu mít víc karet jak ty. Ty vole, na stole budu čekat. Bylo to nutný. Jo. Víš co, do sebe poškozování bys mohl hrát. Neboj, já radši nebudu ještě rád. Když vím, co tam máš za tu přeměňovací kartu, tak to ještě nebudu riskovat. No a co jako budu čekat tady do rána, než ty dáš, riskneš? Nebo to děláš schválně? Sorry, já zapomněl. No ty vole, já tady čekám jak blbec. Miloslave, takhle se mi zdáváš, tak lehce? Nebo ještě jednou si zabiju. Kolik těch karet chceš? Ještě jednou si ublížím. Nevím, kolik bude možno. I když se ví, kolik ta hra mi dovolí karet si vzít. To se mi nelíbí. Dobře, tak to dávám otazníček. To znamená, že když na mě zaútočí, ublíží mu to. Záleží, co to je, nemusí být ublíží, můžeš až na to, že je fialovej, ty jsi měl vždycky žlutý. No, gaži, je jich hodně. Některý žlutí mají i něco jiného, než je tam ubližování. Jo, ubližování. Ta karta mi bouchla, protože já mám plný balík už. Super. Takže toto, vyzkoušíme to, co to je teda. Aha, tak to nevyzkoušíme, dobře. Tam to fungovalo, bohužel. Jak tě znám, tak vyzkoušíme ještě toto. Udělí další damage. Tím doženeme trošku té, co jsme se zpozdili, a jdeme do tebe. A neboj, ten taunt nebyl jediný, já jich mám tady daleko více. Tak, teď toto zadává 3krát, jak vidíte. Jau. Jednu kartu jsme jen mohli úplně to zničené. Kajo, jak si moc věříš? Proč mi ubližuješ? Co mi chce? Abych já to nezačal ubližovat tobě. Už si mi ublížila moc. Teď mám bude se životů víc než ty. Ačkej jo. Ne, to bych ne... Jen abyste viděli je pár hodin po Silvestru. Tam ale mají část v rohu, jak máš přátele.
Je teprve už je 1 hodina a 46 minut. Já jen upřesňuju, jaký je den dnes. Je první... Je 1.1. Kájo, 2014. nepoučuj moje video, tady to bude. Ty nějaký máš? No, Ty taky nahráváš? ne, přivezmu si autorský práva na tady to video. A Ajaj! Já věděl, že to bude něco... Armor! Tak to ještě přežiju. Jo, tak ale teď to musíš napravit. Všechny neubližujou. ale já ti neříkala, že mi ta karta ubližuje. Ale ty říkáš, že ubližujou otazníčky. Jo, já jsem mluvila o žlutých, ale v pohodě. Tak ne. Já ještě nemusím se vstávat. Počkej, jako... Jo, on žije ten town! Ne, už to žije. Já vím, že tam máš tu ovečku, to se právě že bojím. Ne. Ne. Jak jste mohli vidět? Má to krásný kouzlo, bere 6. Kajo, klid, jo. Nemachluj, jo, všichni víme, jak končí. Počkej, jo. A ještě vám na to nejedu, že jsem ho vzala. Ne, tyhle, to je kouzlo, ale tyhle. Ale boom, boom a boom. Taky tě mám ráda. No, nemáš zač. Ještě tam hodíš nějakýho taunta. Kaž bych tady tu kartu měl taky. Měl jsi si ji dát do balíčku. No já ji tam někde mám právě, že. Ale problém je, že ona nějak nechce vylézt. Ale varuju tě, mám na jedno kouzlo zlatou kartu. Tady toho kamaráda jsem zrovna potřeboval, aby jsem se zbavil. Potřebuju plošný kouzlo, dej mi plošný kouzlo, kámo. Boom, a boom, a boom. Tak vidíte, dávám mi na frak. Ne, tak jako já jenom. Nebudeme si ubližovat, to nebudu slovo příklad. nemáš rád, já vím. Nebudu příklad budoucí generace, že aby si ubližovali. Tak nebudu si ubližovat. No jasně, tohle největšího hajzla tam. No tak teď to nebyl dobrý příklad budoucím dětem. Děti, pokud na to koukáte nějaký děti, tak neříkejte slovo hajzl. Nahoře vlevo nahoře v rohu máte jeho jméno, takže tím pádem ho můžete najít i na YouTube. No jo, počkej. YouTube. Get behind me. Já si... Dopademe to bere kartu. A nic. Jak to zvládnu ještě. Já se bojím, co takom bude. Až to dám. To bude nakládačka určitě. Ach jo, počkej, ne. Já už jsem si něco uvědomil. Ne. Tak toto jsem myslel, já bych mít na tvým místě udělal jinou taktiku, ale jak myslíš? Jak myslíš, ty si tady šéf? Kájo, přestaň to dělat, to co děláš. Zakazuji ti to. Dobrý. Ne! Ne, teďka to bude konec můj, ne! Tak pojď znova, natřu ti to. No fakt. Dáme 3 zápasy. Jak vidíte, už mám 6. level na této postavě. Dámy a pánové, dámy a pánové, dejte si prosím vás Neutolik 75 do YouTube, dejte si video silvestrovský speciál Hearthstone, tam uvidíte, jak jsem mi dal nakládačku já. Jo, a potom mi to hacklo. Ne, ten 3. zápas mě sekl. Že ses už, ne, 4. nebo 3. 3. kámo. A to už si radši zdehla, co? To už si věděla, že No ne, spíš jsem chtěla dát a spadl mi internet. Ale je to tvoje nebo moje video, abys mě tu kritizoval? Ty jsi mě taky mým videu kritizoval, ale to máš jedno. OK, ach jo, fakt musíš ze začátku, ale víš co, já to... No. Aha, no tak nic. Takovou zrovna nefunguje tak, jak jsem si myslel. Toto použiju rovnou. No to je do sebe to našu, jasně. Spíš do ní. Proč jsi nedával tu? No na Krystal stejně mi zatím píčovou.
Jo, Kájo, pojď ukaž. Toto nesnáším, že ty můžeš přes toho tauta prostě všechno zbourat. Jo, to já miluji. Ale sebepoškozování podporuji zase. Nezapomeň, že brzo nebudeš mít moc... Co? Chci čorovat. Ale Kájo, klídek, ještě jsme neskončili. Ještě můžu vyhrát. Jo, to tě chci vidět. Jo, já vím, co tam určitě je. To mi nemusíš ani říct. No, ta je zase jiná. Tak jo, ale teď on to zjistí, jo. Aha. Jiná, jo. Opravdu. Ty si tím jistá. Tím jako, že ti klamu to... Dělám tě neklamu, neboj se. No, www.youtube.com/neútok95, napište si to do YouTube. Okamžitě vypněte to video a jděte na moje video. Tam to vidíte, jak jste nakladačku. Jenom bys věděl. Nevím, kdo by tě poslouchal. Mám 41 odběratelů. Kolik máš ty? Já jsem teď udělala 2 videa. No vidíš. No vidíš. Já udělal už 100. Řekl jsem 100. 100 videí za půl roku, chápeš? Za půl roku jsem udělal 100 videí. Tím nechci se jako machrovat. Jo, jenomže já tam neměla čas. A ty se tady přestaň machrovat. Jaký jsi blbý, jaký King Kong, jo? Já jsem King Kong. Když jsem film mám rád. Co to jako je? Já nepřemýšlím, jestli ji tam mám brát. Hoď to tam, určitě. No tak to si neměla hoď. Ne. Jo, už máš jenom 2 mana krystaly, takže to je v pohodě. Já nevím, jestli přemýšlím, jestli jsem tu kartu mohla dát nebo ne, ale je to tak zbytečné. Počkej, co tu je? A toto útočí? Ne, to ještě málo ten tam, takže to nechám. Počkej, já nevím. No, ty moc dobře víš, jenom se bojíš. Škoda, že to nenatáčíš, bych chtěla vidět, jaký máš karty. Tak jako vím, že máš všechny postavy. Jo. Všechny postavy už mám. A zatím se 20. level. Normálně. Když hraju. Jaký jsi ty vlastně level? Když hraješ s normálníma hráčima? No, koho vědět. 25. ne, jestli si to ještě také nehrála. Dopr! Kájo, musím si promluvit na slovíčko. Teď nemám čas pro mě to. Ale máš čas. Nevím, kecáš. Jaká karta se mi ještě hodí? Tady to se mi hodí určitě a tady to taky. Teď tady někdo dostane pěkně na prax. Chci plošný kouzlo, dej mi plošný kouzlo. Jak to, že mi teďka ty plošný kouzla nejdou? Jako ty karty, které tady můžeš položit? No, takový dobrý karty. No, dobře ti tak. Co to zase je? Ne, to je zákeřné, víš o tom? Ne, dobrý. Ne. Víte, bych ničil vždycky toho, co má největší damage, to vždycky dělám já. Že ten nejvíc se ubídá. A víš, kámo, teďka s těma kartama nemůžeš hrát. To mi je jedno, protože jestli chceš taká, musíš udělat si něco jiného. A co pak? Toto. Tam. Toto. Au. Tak on už svůj účel splnil, takže nemám strach. A můžu si klidně ubrat životy, protože mi to nevadí zůstavit. Že mám tady teď kartu, kterou za chvíli použiju. Že mám 2 taunty, tak ji tam klidně můžu hodit. A když cvičíš ty taunty, tak já můžu hodit další taunty. A když cvičíš ty další taunty, tak už nevím, co budu dělat. Blbě, že máš ještě 4 mana krystaly. No, co jste vypadli? Kájo, to si mohla hodit na mě, víš co, to by mi ubralo.
Věř mi. Keci, ježiškoliv. Ale já nejsem blbá. Počkej, soustředím se. Ty se Myslíte se soustředíš. soustředím. Ano, Oh. na tvůj porážku. No, tak teď si ke můžu ubližovat, jak chci. Že tak už to nesundáš. Pokud bys tam neměl zase ty dva mocný firebally, ty si mi na mě vytáhla včera vlastně. I hope you like my invention. Jsi připravená na smrt? Ne! Píči. Jo! Mně to tak Děkuji. trošičku, jo. Jasně. To je dobře, že ti to vyjelo. A co jak je zase tohleto, aha. Tak jak to uděláme, Kyle? Jak to uděláme, no? Já nevím. Proč jsi to udělala? Stejně bych dostala na parák. No, a radši Fajn, zdrhneš, tak než abys se teďka dostala, vyhraju co? já. Tak jo, si vemu, jo? Počkej, vemu si tady to, češka. Já si vezmu znova tu stejnou. Tě budu Já provokovat. teda doufám, že teďka dostanu konečně ty... Doufám, že to toka nezdohneš, jo? Hrajeme finále. A doufám, že Jo, teďko je to nezdohneš, jednak když mám tady jedno. to. Tak sleduju, jo? Takže jo, jdeme na to. Co je to vlastně? Ach jo. Teďka mi přijdou ty jo, dobré karty. A slyšel jsem, že v lednu má být open beta, tak si to každý člověk bude moct zahrát. Tak to, já nevím, jestli tě mám učit, já nevím. Je to zákeřný, ale já nevím, co říkáš? Já nevím, tak jo. Asi chceš, tak. Tady máš. Si počkáme zase 100 let, než něco z toho vypadne, no tak ne. Au. A já udělám tady tu věc. Kterou? Tady tu útěk. Koukej. Jsem zase v pohodě. Že mi to úplně jedno. Plistové jsou hodně OP, spíš něco. Hodně overpower, jestli víš, co tím myslím. Čekám ještě na lepší karty. Já už bych nějakou legendárku, ale já bohužel ještě žádnou legendárku se nedostal. Ty vole, já fakt... Počkej. Budu hodnej a udělám tohleto. Ty jsi blbej. Spíš jsem hodnej, ne? Blbej. Hodnej. Škoda toho koní. Že já ti však Já ti dal životy navíc a ty mi je ubereš. ti říkám, že já se s tebou bratřičku a teďka ho fakt nehodlám. Kajo, no tak buď trochu přátelská, já jsem tě tady uzdravil, jo. A ty mi ubližuješ, jo. No tobě. To je zase tohleto, aha. No a teď když si ta karta na vrch, jasně. Buď od té Tak lásky chceš. a bojuj jako chlap a ne jako ženská. Ale nebo jo. Už se do toho pouštím. Počkej, jde to, aha. Počkej, jde to, aha, to je vylečí zpátky. Bohužel. Tak jo, chceš, abych bojoval jako chlap? Vedla? Klidně. Au. Jajaj. Au. Tak normálně, ty vole. Já aspoň se změnil balíček. Balíček. No jako postavu si takhle. Já si tuhle vylepšu. Já nevím, co tady to dělá, tak se bojím to tam hodit. Dobrý. Ty seš tu Zdravím blbej. kamaráde. A...
Tak pojď. Jsem si uzdravil kartičku, ať mi jen tak ještě nezničíš. Jako faka, jo, tohle to už je moc. Nemyslíš? No! No mladec! Jdeme pak ještě jednu. Upřímně jsem naštvaný. Hodně. Vážně, to mě je líto. Ne, mě to fakt Ticho líto buď. není. Šuj, no. Jsem naštvaný. Celkem moment. Toto chci. Toto Ty co chci. chceš? Is someone injured? Vydrž. To nechci. Dobrý, tak je zase zdravý, dostal jsem. Ne, jo. Dostal jsem kartu navíc. Děkuji. Tak. Teď mě nemůžeš tak buzerovat, co? A nebo můžeš, jak vidím. A nebo můžeš. Drž. Jak si to tady zorganizuju. Takže jeden tady, druhý tady. Tak si to asi nezorganizuju. Jediný co mi, že mě to teď bude hodně bolet. Tam u srdce. Že jsi mě zradila. Já ti pomohl uzdravit a ty mě takhle schodíš. Jsi děláš prd. Ještě kolikrát. Jau. Chudák divočák. I hope you like my invention. A co bude teďko následovat, prosím tě. Škoda, že to kouzlo neplatí na tvoje karty. Ne! Au. Ne, fakt neplatí. A jo, to bylo. Teďko kušuj. Tak, a ještě si vylečit. Ty vole, ještě jak dlouho. Počkej. Na jedno kolo ještě, jo. Tak děkuju. Ježiši, ty mi tak... Co vytáhneš? Kartu z klobouku, ne? To bude bolet. Nesnášám tě. Teďkon to bude nářez. Jau. If you're sure. Ne. Jo, přežila to. Taká to Kdyby se přežila. skoukal, jaký má poškození, místo toho, aby se proti mě štval. Tak počkej. Tady uzdravím nemocnýho. A dorazím někoho, kdo mi tady nejvíc štve. Tak. Ty máš jenom Tak to... tady 7. Jo! Já nemám ale žádný karty. Tak doufám, že mi padne nějaká dobrá karta. No to by tam padne tauntík, že jo? A nebo toto. A nebo toto. Kolik jich tam máš takovýhle? No, ještě mám 2 karty v ruce, takže v pohodě. Dobrý, že se mezi tím můžu léčit. To je víc. Počkej, jak jako... Když napadnu tady tu kartu, tak mi obě přežijou, jo? Když napadneš, tak se obě zničej. Ale až já tam nemám vůbec tu lepku. Tadyhle jí mám například. Tadyhle nemám. No, protože zničíš sám sebe. Já vím, ale tadyhle, aspoň tady dva, tak prostě ta lepka tam ani u jednoho není. A tady to taky. Tak už to, zničíme si je. Já jsem použil ten heal, mohl jsem tady tu kartu ještě zachránit. Ten fireball, nebo fireblast, jak se to jmenuje, nepoužívej. Ani na něj nešahnej. Běda, že na něj šáhneš. Když šáhneš na ten fireball. Hej na to, nešaj na to! Chyba je to, neměl jsem ti to říkat.
ty vole, kolikrát mě ještě napadneš? Jasně, znič mi karty. Dohromady mi dáš jenom 5. Počkej, jo. Dík. Tak jo, teď Škoda. pojďme. Kdybym přežila. Tady ten už nepřežije nic. Ach jo. To bude bolet. Tak kam půjdeš, příteli? Sem? Tak sem. Nemám karty. Kdybych jen Warlocka, tak myslím Na tohle padla. jsem čekala, tyhle karty. Jo, už vím, co to je. Jsi spokojená? Se modlím, ať padne nějaká úplně obrsilná karta, no ty vole, jestli ona padne taková, která dostane tu ránu a hned mi tady padne, Tak no si tam takhle, byla. no. Ale má zase silný útok, no ale nepomůže mi. Když tam není taunt, tak je to v háji, potřebuji taunta. Ty vole, ona tam ještě... Tohle to si prostě vyhrála, protože to už nedá se vyhrát. Takže že by mi padly nějaký 2 poslední silné karty na poslední chvíli. Teď musí přijít. Já si se mi prdel. Taková tento. Kdyby tady ten Murloc přišel o pár kol dřív, tak by zachránil miliardu životů. Ale ne, on si rozhodne až teď dřív. Že ten ostatní Murlocům přidá útok. Když jsem je tam měl, tak tady nebyl. Neházej už to tam, když ubavíme, že mi teďkon dáš. No, dokončí to. A dáme ještě jedno kolo jasný. Prosím tě, pojď do školu. A jsem hodná holka, To jsi mě víš? nezničila. To ti takový zem. Tak. Jasně, ona má vlastně tady ty taunty, no. Tak nemůžu útočit do tohohle. No jasně. Jo, proč? Zbytečně si tam mám životy navíc, když... To bude bolet. Já to děláš čekám, prostě až mi tady jsi schválně. nějakou dobrou kartu. No, vypadne nějaká dobrá karta, když vypadají zrovna ty, který bych chtěl mít na začátku a ne na konci hry. Takový jeden s jedním životem, ne. To tady to hodně vydrží. S jedním životem má 100 damage. Chceš vidět... No, nebudu ukazovat. Fakt, já jsem... To už No, to by jsi to napadají. dávno, v To by pohodě. to napadají. To by tam úplně napadají nejsilnější karty teďkon. No co říkám? No co říkám? Bylo to nutný? Opravdu? Úplně si to Já to vykutnáváš, si co? vykutnávám. Hele, fakt nechtěj vidět, co tam je, co mám za karty, to je hrozný. Tak mi je sem Další Miloš. klidně klidně ukážu, jestli chceš. No nemůžu teď líst nejsem na řadě, ale kdyby si věděla, to je úplně... To je úplně to... No ty vole, koukej na to, co máš ty a co mám já. Což ty by si to viděla, to je hrozný. Co děláš prdel, jako, hele, koukej, jo. Tento. Který úplně udělá tululum do světa. Tento. A to je všechno. Fakt, musím. Ach jo. No a vidíš, to je prostě můj konec. No ona to už. Řešíš tam těch samých hodin milionů, ať
Milion, ať ti přidají. Proč mi ty kartičky ničíš? Protože chci z něho dostatek života, abych na tebe mohla všechny 3 karty použít. A co když to neudělám? No co je Tak zase já to? vím, že na mě nemůžeš zautočit. Je, ty mě prostě máš teďko hrozky, to je hrozný. To je tak nepříjemný. Takováhle hrozná... No, tady bude bez komentáře. Ne! To je to. To jsme mohli dát taky na začátku, jako já tobě děkuju. To mi vrať. Ty psychomaniaku, ničíš mi karty. Ach jo, no jasně. Si nebudu používat takový dobrý karty, Baví co tě mám to? v ruce, na takový obyčejný karty. Baví tě to ničit? Já čekám, Baví až tě tam to vyložíš ničit ty lidem karty, s tím? co máš v ruce, ale v pohodě. Počkej jo, já ti... Dej ještě pár kol jo, dokud nepadnou všechny zbylý karty, já ti zbiju moje, zbiju obličej. Uvidíš prostě. Dám ti nakládačku. Ty mě dáš nakládačku? Od kdy? Sleduj jo. Jdu. Ještě mi dej tak pár koleček. 4 a uvidíš jo. I'm almost out of cards. Že už ti docházejí karty, už tam máš v tom balíčku jednu. Já ještě 4. Tak sleduj jo. Baví tě to mě taky šikanovat? Ne. Chceš se zapít? Ne. Uvědomi si, co děláš. Ničíš dětské sny. Co je? Co je? Co se tohleto? Ne. Jako? Já Neříkal už jsi, tam že mám stejně jenom počkáš? jednu kartu. No a co já tam mám ještě 4? Jsem ti chtěla ukončit tvoje trápení. No počkej. Ale počkej, dáme ještě jedno, No, je to jo, kolem ještě dva jedno, kolem ještě jedný. jedno. Si dost věříš, kámo. Vyhrál jsem v finále předtím. Teďka je to jedna kulka. No počkej, teď to bylo finále. Ty 2 jsou moje. Ticho, tohle to bude bez komentáře, tady to je poslední hra. Poslední hra, kterou natočíš, pak už budu muset Si mluvit prostě. prohraješ, jo? You asked for it. No to neprohraju. Hraješ na školu? Tak si ukaž. Nejlepší je, že ty mi můžeš ubrat ten jeden život tou tvojí blbou kouličkou, já mu můžu ubrat 2 životy. Což je daleko víc jako tebe. Co ještě budeš dělat? Jakou kartou chceš Ani strašit? žádnou Aha. nestraším. Prostě... Aha, sleduj jo. Za chvíli sleduj. Tak tady máš. A postupně ti začnu ubírat život. No co, U tebe, je to vázné, ale já jo. neřekl bych. Toto přidá... Toto a toto selíme do toto. Co toto? A to bude nějaký obyček. To bude bolet. To bude asi hodně bolet. Jo, ty vlastně už to není. Ano, Kájo. Všichni činní já sny. žádný sny neničím. Ty jsi ještě Ničíš dítě? dětské sny. Dětem. No tak se nestěžuj. Ne. No asi já to jenom říkám jen tak jisto. Dobrý. No vlastně už něco udělá, jako vždycky, svou oblíbenou taktiku. Už ani to nemusím zmiňovat, protože to uvidím brzo. Tak zatím to nevidím, ještě to nevidím. Ještě to nevidím, a už to asi vidím. Ne, nevidím. Ne, už to vidím. Vlastně.
vždycky odstraní tak, no, ne, Si kartu prostě, nestěžuj, pro boha. kterou vidí. Já si taky nestěžuju. Počkej, co to je? Aha. El busedáci! Jak to říkám. Ty bys mě tím pádem nechala... Jo. Jo, dostal na více životy. Super. Vlastně ne životy, damage. Zkusil nějak zničit, no. No. Kájo. Ukaž, co umíš. Neukazuj, co umíš, prosím. To bude bolet. Bože, ty jsi blbej. Pojďme vyrazit do karty. Logicky bych mohl toto. Víš co? Tady máš. Ne, Budu do tebe vrať mi do šrutku. karty. Že mi máš Cože ti mám vrátit? Jo, vrátit ti do karty. Ne. Toto kolo bude moje. Tímto dnem tvá hra končí. A jako Kájo aha. Už jsem chtěl říkat, ty vole, fakt jako. Ne. Já... Ty vole, já tady tu tvoji kartu tak nesnažím. Jo, dobrý, to je v pohodě. Mu toto, no, taky to je teďkon pocit. Poděl se nám o to. Že jsi debil. Kájo. Neukame. Teďkon to je příjemný pocit. Střílíme si z praku. Tak, tady máme prak, dáme tam kamínek. Počkej, musím ho ještě natáhnout. Dáme tam kamínek. Ne. Jo. Ach jo. Je mi tě líto. Promiň. Odpustíš mi to? Nie. Nie. Ale jo. Ach, je mi jí líto. Ne. Jo, ne, jo. Nemám. Já nevím. Ne, víš to. Víš to, útoč si jak chceš. Už to nezachráníš. Pojď. Ty zachráníš si, říkám. Uvědomuješ si to, doufám. Víš to, aby si udeřila nějakou speciální kartu, tak utežíš to mě. Ach jo, Kájo, promiň. Jo, já vím. To ale bude bolet hodně. Vím. Uvědomuji si, že teď prohraješ. Děkuji, že si to uvědomuješ. Tak co? Dobré, já nevím, jak bych měl nechat zabít. Tak jaká si šťouchne? Tudla. Ne, počkat. No, ty ještě přežiješ, protože ty tam máš ty štíty, tak já si budu muset ještě dechat jedno kolo. Co to je? Ne, špatná volba, špatná, Kajo. Pokusíš moji trpělivost. Co to děláš? Ty psychopaté. Jo. Ale stejně padneš, já tě k tomu donutím. Ať se ti chce nebo ne. Tak, teď už nemusím nic dělat momentálně, protože jak do mě šťouchneš, tak něco se stane. Zničí to tvoji kartu a ještě i to by to mělo správně ubrat. Tak pojď. No pojď! No, víš. Ale... Trošku jsem si spletla karty. A jo. Ale ne, kartou jdi do mě.
Jsi hrozné. Ale toto sem hodím, protože chci další kartu dostat. Oh. Tak tam hodím toto. To a toto. Stačí vystřelit jenom jeden šíp a končíš. Tak pojď, bouchni si do mě. Nebouchni. Uděláš schválně. Ne. Nastav stav! U božáku. No. Nebyl jsi schopen Ano, tak ano. Tak jo, ale už to video vypadá. do mě bouchnout těma kartou. A potom chceš, abych šťouchla já do tebe? Dobře. Jo, dobré, Karo, tak ještě jednou odsvětí, já to Ale vydám, nechtěj, že si tak nedostaneš moc dlouhé, aby se pak Tak já se s vámi loučím. nedávala, ne. Možná. Jenom se zároveň musím Možná. popřát všechno nejlepší do nového roku. Všechno nejlepší do nového roku a tak dále. Jestli chcete nějaký to přání, tak jděte na můj kanál, tam mám přeju rád. Tady. Ne, já si snažím, všechno nejlepší. Tak Tak tohoto byl narozená Neutronix 95. Blbeče, jako znáte z videí. Tak já vám přeju všechno nejlepší do nového roku, ať vám všechno vyjde, co si přejete. Tak čauky, mňauky.